Čiže kto by podľa vás mal byť režisér? Igor! Ešte raz. Igor, Suchoš. Suchoš alebo Igor? Igor alebo Suchoš? Dobre, Igor. Igor budeš nespokojný režisér. Vy traja, to znamená Michal, Deňo a Roman zostanú hercami. Akurát si musíme povedať nejaký štuk, nejaké dielo. Literárny, alebo filmové, alebo divadelný. Čo by mali zahrať? Babiška alebo Otelo? Otelo, Babiška. Otelo je taký... No. Babička alebo sen? Áno? Dobre? Dobre. Tak to bude Babička, jasné? Babička se zamky fulkole. Ale tak hádám. Vy doprve taky má jak chceš. Ale nechceš být baronka. Ale já chci být prejstovat někdy taky. Já jsem furt taká kráva. Tak tam přijde princ, ježišmarja. No. A kto bude Babička? Teda. Asi ten princ se slíkne, viď? Tak Michal, ty buď baronka a Deňo, ty buď princ. Baronka. A ty budeš baronka. Baronka se jmenuje. Tak se jmenuje. Áno. Nebo by ty psy. Víš, co dělá sultan Tylovi? Ale když budu sám, by to ani nebude. Tak čo? Ano, a my jsme jako v tom, jako jsme jako chlapi, nebo jako ženský? Jak chcete? Když vidí, jak vám jdeme jako chlap, zahrát čokolád, nebo musíme jít čokolád. Ne, no se má jako, jestli víš, a víte, že si usadil sladký chlapy do toho? Ja, tak... Nebo... Keď budete hrať akože ženu, aj v civile, tak budeš akože žena, hej? Jo. Čiže No, tak já budu asi chlap, který hraje babičku. Ja som Libuška. Já jsem asi užádal. OK? Čiže ja to ešte raz len zopakujem, aby ste to porozumeli, hej? Poviem si tak akože situáciu, že Igor ako režisér tohto divadelného štuku odišiel na 3 týždne na dovolenou, vrátil sa, ale herci medzičasom skúšali, hej? A naskúšali si toto, čo uvidíte o malú chvíľu, hej? Ale režisér s tým asi spokojný úplne nebude, tak to zmení niekoľkokrát. Koľkokrát on sa zahodne. Keď povie, že jo chlapi, můžeme jít do premiéry, tak je to vybavené, hej? Já jsem si to rozhodl, ale nebudu pes, já budu knižný. Nebudu brát vaňanců. Ja. Súčasne na výberovky. Já přijdu pozdě jako běžný. Já se tady muzali kecá a přijde mimo trakte. Jsem kněžná, ale jsem to. Pěkný babi. Já. Čiže nech sa páči, Igor, odteraz je to v tvojich rukách celé toto dílo. Nech sa páči, začína sa nespokojný režisér. Teď. Tak se ukažte, děti moje, co jste udělali za ten týden. Můžeme? Akce.
Babičko, podívej se, jaký krásný kytičky rostou na té louce. Se ti nazbírala a v řece plávají ryby. Babičko, na světě je tak krásný. Babičko, tě mám moc ráda. Dobrý den, babičko. Mohu si sednout? Babičko. Papi, máme návštěvu. Potřeba bych pro vás ven, babičko. Co mu říkáte, Rýžo? Děkuju. Krásný. Já myslím, že to motivuje můžou diváci. Děkuji, já teda jsem... Co to je za všechno? Má protézy nebo co? Nemůžeš přijít normálně? Marunko, pěkný. Budeš víc jednější, jo? Nemáš ten vývod. Nezapomeň, že ho tam máš. A ty to samozřejmě cítíš. Ale buď nežná. Dobře, nežná a cítím. Já mám přijít normálně, jsem šel normálně. Já budu dobře, Rýžo, jo? Ano, trošku víc nahlas chrápej, aby bylo poznat. Prodej to do toho prostoru, ať tě slyší to chrápání až na balkon, jo? Já jako budu teda k té svý. A rovnou přizvíš, jo? Můžu? Akce. Babičko, podívej se, jaký krásný kytky rostou na louce a jak hezký voní. Babičko, stop! Ukážu ti. Ano. Takhle normálně přijde Sněžna. Ano, nebude pochodovat. Nebude pochodovat. Přijde. Od tohohle je Přines babičce ty bodláky už konečně. Netrhej ty kytičky, chci vidět bodláky. Aby to bylo drsný divadlo pro drsnýho diváka. Tady, jo? Rýžo, já se mě nečerpám, já to jenom hraju. Víc paní. Já si myslím, že ten Rýža znovu vám spí. Já už to cítím. Stop. A teď něco napadlo. Děláš to krásně. A co kdyby se ta babička chtěla pomodlit předtím, než usne? Takže si klekneš. Na začátku, ano? Dobře, Rýžo. A chrápej. Nahlas, chrápej. Akce. Babičko, podívej, jaký domácí podláky jsem ti donesla. Podívej se, přímo od strýce. Potřeba bych pro vás radu. Babičko, máme návštěvu.
Vytáhni flétničku, kněžno. Budeme si tady chvilku spolu foukat. Sorry. Já nemám flétničku. Já mám harmoniku. Ano, ty máš harmoniku! Výborně, no já jsem si říkal, tam něco prostě chybí, tomu chybí ta harmonika. Dobře, přijdeš s tou harmonikou, fajn, krásně na začátku, ty jsi prostě úžasný! Taky nádherný, ty jsi nádherně přišel, přines si tu harmoniku s sebou a hraj na ní. Bude veselo, ano? Ano. Aby to dostalo nějaký. Tak já můžu přijít možná s tou knižnou rovnou, ne? No samozřejmě, přijdete spolu, víte, jako. Jasně, škoda, když mám harmoniku. Bude to rychlejší, jasně. Můžu u toho zpívat, hej, že? Jo. Babičko, návštěva! Knižna! Já jsem tam. To mi vysvětláže! Rušíme? Ne! Můžete na znamení! Ale já přeci nemůžu jít takhle, jak jste říkal na znamení. Já jdu s harmonikou. Dobře, jdeme ještě jednou od začátku. Babička dobrý, jo? Znamení. Takhle mladší. Jak už nejsi s tou flétničkou, nechci hrát. Ne, to nebude tatíčka. Bude tam harmonika. A všichni tři si na závěr zaspíváte tu vaši